Můj milý, mám otázku. Toužíte po pokoji? Ano? To znamená, že ho nemáte dost? Může být víc? Tak pak vám přeji pokoj Pána Ježíše Krista byl s vámi. Jak se vám žije? Jevička kroutí hlavou. Co vy ostatní? Ujde to? Dobře? Dobrý? A je to sobotní odpověď, nebo tak odpovíte i v týdnu? Co převažuje v tom našem životě? To dobré, nebo to smutné? Já vím, že to záleží hodně na úhlu pohledu, jak se člověk na život dívá. Ale z toho, co vnímáme, co se kolem nás děje, co slyšíme, co vidíme, je to víc dobrá nebo víc zlá? Trápí vás něco? Je něco, co nosíte v sobě a je to bolavé, je to nejisté, vratké. Je to třeba stará vzpomínka, která stále bolí. A za co Pánu Bohu děkujete? Obrátíme trošku list. Za co Pánu Bohu děkujete? Za každý den. Janí, ty jsi říkala něco? Za všecko. Za všecko. Zkusme být trošku konkrétní, za co Pánu Bohu děkujeme? Za mír, pokoj. Za mír, pokoj. Za rodinu. Za rodinu. Za děti. Za práci. Za nemocné. Za? Za nemocné, za ochranu. Prosíme, jako já teď se ptám, za co děkujeme. Jo? Za ochranu nemocných, ano, takhle. Jídlo, střechu nad hlavou. Ano, že jsou naživu. Děkuji. Jídlo, střechu nad hlavou. Za společenství, za spoluvěřící. Také tady zaznělo, že děkujeme za mír. Opravdu? Žijeme v míru? Otevřte spolu se mnou knihu Zjevení Jana, 12. kapitolu. A pojďme si trpělivě přečíst Zjevení Jana, 12. kapitolu, od 1. verše. Zjevení 12. I ukázalo se veliké znamení na nebi. Žena oděná sluncem, s měsícem pod nohama a s korunou 12 hvězd kolem hlavy. Ta žena byla těhotná a křičela v bolestech, nebo přišla její hodina. Tu se ukázalo na zemi jiné znamení. Veliký ohnivý drak s 10 rohy a 7 hlavami a na každé hlavě měl královskou korunu. Ocasem smetl třetinu hvězd z nebe a svrhl je na zem. A drak se postavil před ženu, aby pohltil její dítě, jakmile se narodí. Ona porodila dítě, syna, který má železnou berlou pást všechny národy, ale dítě bylo přeneseno k Bohu a jeho trůnu. Žena uprchla na poušť, kde jí Bůh připravil útočiště, aby tam o ní bylo postaráno po 1260 dní. A strhla se bitva na nebi. Michal a jeho andělé se utkali s drakem. Drak jeho andělé bojovali, ale nezvítězili a nebylo již pro ně místa v nebi. A veliký drak, ten dávný had, zvaný ďábel a satan, který sváděl celý svět, byl svržen na zem a s ním i jeho andělé. A slyšel jsem mocný hlas v nebi. Nyní přišlo spasení, moc a království našeho Boha i vláda jeho Mesiáše. Neboť byl svržen žalobce našich bratří, který je před Bohem osočoval dnem i nocí. Oni nad ním zvítězili pro krev Beránkovu a pro slovo svého svědectví. Nemilovali svůj život tak, aby se zalekli smrti. Proto jásejte nebesa,
a všichni, kdo v nich přebýváte. Běda však zemi i moři, neboť se stoupil k vám ďábel plný zlosti, protože ví, jak málo času mu zbývá. Když drak viděl, že je svržen na zem, začal pronásledovat ženu, která porodila syna. Ale té ženě byla dána dvě mocná orlí křídla, aby mohla uletět na poušť do svého útočiště, kde ukryta před hadem byla zachována při životě rok a dva roky a polovinu roku. A had za ní vychrlil ze chřtánu proud vody jako řeku, aby ji smetl. Ale země přispěla ženě na pomoc, otevřela ústa a pohltila tu řeku, kterou drak vychrlil. Drak v hněvu vůči té ženě rozpoutal válku proti ostatnímu jejímu potomstvu, proti těm, kdo zachovávají přikázání Boží a drží se svědectví Ježíšova. A drak se postavil na břehu moře. Žijeme v míru? Nebo si neuvědomujeme, že žijeme ve válce? Velký spor věku, ta velká válka vesmírná mezi dobrem a zlem vznikla u Božího trůnu, Luciferovou vzpourou. Svrhnutím jedné třetiny nebeských andělů do svodu, z nich se stali démoni. Jednota nebe byla rozbitá, byla narušena, jedna třetina andělů se držela vzpoury, dvě třetiny zůstaly věrny Pánu Bohu. To říká verš 4. Ale v nebi, tam už je po smrti a vzkříšení Pána Ježíše Krista všem jasno. Tam už se jásá, přišlo spasení, vláda Mesiáše. Satan byl svržen a jeho démoni byli svrženi, vyvrženi z nebe. Ano, v nebesích oslavují Mesiáše jako spásu, jako toho, který očistil nebesa od zla. A to centrum velkého sporu, toho sporu mezi dobrem a zlem, mezi Bohem a Satanem, bylo přeneseno na zemi. A to není nic veselého. Četli jste spolu se mnou. Běda však zemi. Běda. Neboť sestoupil k vám ďábel plný zlosti, protože ví, jak málo času mu zbývá. Na co mu zůstává málo času? Na co? Na válku proti věrným. Moji milí, byť nejsme na Ukrajině, nejsme tam někde v Podněstří a podobně, jsme ve válce. A pokud si to nebudeme uvědomovat, že jsme stále ve válce mezi dobrým a zlem, že každý den na nás Satan vymýšlí, jak nás dostat. Pokud si to nebudeme uvědomovat a nebudeme se denně chytat Pána Ježíše, pak nás dostane. A ono totiž Satanovi nejde o to, o co jde člověku, o kousek země, o to naleziště ropy, plynu, uranu, nebo toho, co je tam v těch českých horách, někde v těch Krušnohořích, litium, nebo co. O to tady nejde. O to jde člověku, který se dívá krátkozrace a neví, že se zde jedná o věčnost. V tom velkém sporu věku jde o člověka, jde o moje a o tvoje srdce. Nejenom o naše vědomí, o naše srdce. Koho budeme milovat? Zda budeme milovat sebe a svůj názor, nebo Pána Ježíše a jeho vedení. Jde i o to, jaké poznání máme, protože to nám pomáhá milovat Pána Boha. Když máme dobré poznání o Bohu, pomáhá nám to milovat Pána Boha, ale i jeho děti.
co můžeme udělat s tou válkou, v které jsme? Co se dělá ve válce? Mobilizuje se, že? Zbrojí se. Člověk si uvědomuje, jakou zbroj potřebuje. A myslím si, že je potřeba si ale také uvědomit, zbrojíme na to, co nás nejvíc trápí. Co nás trápí víc během týdne? Ten duchovní boj? A nebo to, že nám zdraží zase elektřinu a plyn a benzín nám zdražili rychle, že už je benzín stejně drahý, jak ta naše nafta? A proto bude dražší rohlík, i ovesné vločky, i sojové mléko, byť to není z ropy, ani z nafty, ani z plynu. Všecko půjde nahoru. Co nás trápí víc? Duchovní zápas? A nebo to, že na někoho přijde chudoba a někdo, a všichni si budeme muset, no všichni ne, budeme muset uskromnit. Nedávno jsem zmiňoval, že za 2 roky pandemie Musk zdesetinásobil majetek a další 4 nejbohatší lidé světa ho zdvojnásobili. To je samozřejmě na úkor někoho jiného, že? A teď co nás bude trápit? Tohle, že už si nebudeme moci dovolit tolik dovolených a tolik dobrých věcí, že budeme muset omezit ježdění, a nebo nám zůstane na mysli, že zde jde o něco víc. Že to je jenom dočasná kulisa našeho zápasu. Že se jedná o věčnost. A jestli si uvědomujeme, že skutečně jsme ve válce mezi dobrem a zlem, potom kdo se stane naším zástancem? Kde hledat pomocníka? Kdo se zastane nás, malých, slabých lidí? V tom, co jsme četli, tak jsme viděli velkého zástance. A ten nám dává 3 obrovské opory. Opory k vítězství. Tři prožitky, které si přeje, abychom dostali do svého života. To první, je to 11. verš. Oni nad ním zvítězili pro krev beránka. To, co jsme dostali, je, že zastánce je naším vykupitelem. Že ví o našem zápase, ví o naší válce a že nás vykoupil svojí smrtí. Je naším zastáncem v té největší válce, která kdy byla. To druhé, oni nad ním zvítězili pro slovo svého svědectví. Zastánce nás uschopňuje k tomu, abychom připomínali a sdíleli, koho máme jako zastánce, koho máme jako pomocníka, jako zachránce. On nám dává sílu ke sdílení se o evangeliu, o dobré zprávě, o Božím království, o tom, že v tom, v čem žijeme, nejsme sami. Kdykoliv se sdílím, znáte to, sdílená bolest, poloviční bolest, sdílená radost, dvojnásobná radost, teďko nemyslím se na to, že nám někdo bude závidět, že máme radost, jo? Ale sdílená radost, dvojnásobná radost. A to je i o tom sdílení se s evangeliem. To dává, to zvyšuje radost a zvyšuje to naše uvědomění si naší záchrany, když to sdílíme s jinými lidmi. A to třetí, nemilovali svůj život tak, aby se zalekli smrti. Ta třetí podpora ze strany našeho zastánce Pána Ježíše Krista je, on to řekl v evangeliích i na jiných místech a opakovaně, kdo chce zachránit svůj život, ten o něj přijde. A kdo přijde o svůj život pro mé evangelium, pro mé království, ten ho zachrání. Rozhodnout se, že jsme ochotní ztratit svůj život pro Krista, je velmi těžké.
je pro tento svět nepochopitelné. Ale je to zbraň, která doplňuje tu naši výzbroj v tom velkém sporu věku, krev Ježíše Krista, slova svědectví a nemilovat svůj život tak, abych ho chtěl zachránit, když ho stejně nezachráním, protože jsem smrtelný. Když to zhrnu, ve válce nejsme sami. Víme, kdo je s námi. Ve válce se umírá. To teď nejlépe ví na Ukrajině. I boží lid umírá ve válce. Ale je otázka, zda umírá ve víře v Ježíše Krista a čeká ho první vzkříšení, nebo umírá bez naděje a čeká ho druhé vzkříšení. To je rozdíl. A proto, když víme o té Kristově lásce, víme, kdo nás podpírá, ví, co prožíváme, tak je to velká výhoda. Když si nepřiznáme, že jsme ve válce, když si nebudeme uvědomovat, co nám hrozí, pak přijde takový tlak, že můžeme kapitulovat a ztratit věčný život. My rozhodujeme, na které straně té války budeme. A tak teď trošku konkrétně. To jsme si jenom převyprávili, ten biblický text. Co s tím, že jsme ve válce, můžeme my udělat? Zkusme teď chvíli přemýšlet o našich přednostech. Jako Církev adventistů 7. dne, řekněte mi, jaké máme přednosti jako Církev adventistů? Tak, zkusme nahlas. Jaké máme jako adventisté přednosti? Tím já neříkám, že jsme lepší než ostatní. Jo, to je ta myšlenka, že Pán Bůh nevyhlásil zápas o nejlepší církev. Ale jaké máme přednosti? Sobota? Že sobotu jsme schopni poznávat a prožívat jinak, než lidé ty své jiné dny odpočinku, že je skutečně můžeme prožívat celé. Jo, ne 2 hodiny v kostele. Dobře, to je velká přednost. Z čeho to? A obecně, kdybychom to řekli, ta nauka o sobotě, co to je? Obecně máme velkou přednost v úplné teologii. A stále se vlastně dozrávající teologie. To je obrovská přednost naší církve. Když mám někdy rozhovory s některými zástupci jiných církví a zjistím, jaké obrovské mezery, jak některé věci vůbec nemají dořešené, jak tam se jim ztrácí Pán, jak ho tam nemůžou vidět, tak jsem vlastně vděčný za to, že naše církev dostala skutečně od začátku ty pilíře a ten ucelený pohled na Bibli jako jeden příběh. Prosím. Sobotní školu. Sobotní školu, to s tím souvisí. Máme přednost, že se vzděláváme neustále, v diskuzích promýšlíme doma i zde to, čemu věříme. Protože když potom přijde nějaký útok, tak můžeme být připraveni, ale nebo také, když máme tu možnost vydat svědectví, tak jsme připraveni. Sobotní škola je obrovská přednost. Prosím, maminko. Že věříme, že Pán Ježíš to zaslíbil, že to splní. Věříme v zaslíbení. Davide? Celý program New Start. New Start program, ano. Že se díváme holisticky na život člověka, že neoddělujeme nesmrtelnou duši a smrtelné tělo, tím pádem tělo je to zhuntovaný, že? Ale že to máme celkový pohled určitě. To je úžasná odpovědnost, kterou máme tu přednost. Jani a potom Míša? Máme Adru. Máme Adru. Adra, celosvětový projekt. Mhm. Věříme v jeho návrat, máme to ve svém jménu. Věříme v to, je to skutečně naše soustředění v tom našem životě. Jo, nejen v modlitbě, jak nás to Marek naučil, že jo, na konci modlitby a přijdíš brzo tvoje království. Ta přednost naší církve je, že jsme celosvětová.
že neseme celosvětovou odpovědnost za nesení evangelia. To je přednost, ale také velká odpovědnost. Teď mi řekněte, jaké vnímáte nedostatky naší církve? Máme něco, kde je potřeba se nějak ještě posouvat? Cítíte něco? Bohuši. Pocit výjimečnosti. Pocit výjimečnosti ve smyslu nadřazenosti, že? Nebo jako jediní takhle, kteří nesou evangelium. Jani? Evangelizace. Že nám evangelizace nejde tak, jak bychom, tak, jak bychom asi měli. Mm-hmm. Že se nedokážeme přiblížit k těm našim lidem kolem nás. Přiblížit se? Že nedokážeme jim to tak přiblížit, jak by jsme někdy chtěli. Aha. Nejde to. Přiblížit lidem kolem nás Pána Ježíše. Ztrácí se nám to. Podobně, jak říkal Bohu, že nesnášenlivost někdy jinak věřícím, že? Že nám chybí ta vnímavost. Kde přijít k té vnímavosti, že by nám chybí? Když si citlivost, vnímavost myslí na Ducha Božího, nebo na vedení, nebo vůči těm jiným, vnímavost jejich potřebnosti? Mhm. Možná jich, prosím. Přestat milovat ten svět. Mhm. Mhm. Přestat milovat svět. Nám to zůstávalo někde. A teď jako tak obecně, jako církev, vnímám ještě jeden problém. Naší přednost je celosvětová odpovědnost a naším problémem je celosvětovost. Protože se snažíme být ve všem možném jednotní na celém světě bez sledování těch místních odlišností a specifik. A tady si myslím, že máme něco, co nám zbytečně vyvolává spory v církvi. Laďo. Kromě ještě, Honzi, možná jsem to přestal, někdo to říká, ale v těch kursech jsem si teď vybavil systém desátku a možnost dělání zkušenosti s Pánem Bohem. Mezi předností správně desátkový systém. Boží dar, který nám dal, určitě zkušenosti, které takhle můžeme získávat. Věrný člověk prožívá zkušenosti s Bohem. A prosím vás, teďkom pojďme blíž, jaké přednosti má náš sbor. Kazatel to nebude, ten už 15 let sedí ve vězení, jo? Takže jaké přednosti má náš sbor? Výborně, nemusíme se bát zvát lidi dovnitř, máme místo. Můžeme ještě dokonce některé lavice přidat v rezervě. Jaké máme další přednosti? Co tady toho 10. v pátek večer představíte lidem? Jaké máme přednosti? Můžeme být otevření. Můžeme být otevření. I to, že jsme uprostřed města. Jsme mezi lidmi. Mhm. Naše, prosím. No, já vnímám, jako, když beru společenství, to, že každý může mít svůj názor nebo svůj způsob, když tady nedochází k nějakému diktátu, ano, jsou určité odlišnosti, rozdílnosti v názorech, které jsou vlastně tolerovány, respektovány, které mohou být a ne, nejsme pod tím tlakem nějakých těch skupin, které by natlačovaly, takhle musíš, jinak seš out, že jo? Laďo? Myslím, že patříme mezi takové ty teplé zbory, nejsou všechny takové. Mm-hmm. Že člověk se zde může cítit přijatý, že? To je takový zahřátý, zahřející sbor. Proto maminka se tak těší sem vždycky, že jo? Co ještě, jaké máme ještě přednosti? Máme tady děti a milujeme je. Máme tady mladé rodiny, byť ani jedna nebydlí v Karviné, ale chtějí sem dojíždět a chtějí být tady s náma, což je naše velká přednost. V modlitevnu máme tady teplo, máme tady dobré světlo, že? Nová světla, máme tady teďkom techniku novou. Máme zborový zpěv. Řekněte mi, kdo to má? Ale může být víc, že? Můžeme se modlit jeden za druhého. Jsme. Prosím? My co tam jsme, tak se umíme modlit jeden za druhého. Otevřeně. Mm-hmm.
to je velice důležité. A říkám, ale může to být, může nás tam mít víc, připojení je možné víc. Je to hřejivé. A jak ty naše přednosti našeho sboru využijeme v tom dalším čase, který je před námi? Jsme na bojišti a Pán Bůh říká, právě jste si pojmenovali přednosti některé, které máte. Řekl bych, máme mezi sebou lidi, kteří jsou ochotní jít dělat stolečkovou evangelizaci. Máme možnost pozvat lidi k sobě, domů, pozvat je na bohoslužbu, přidat se k těm modlitbám. Máme možnost si vytvořit svoje malé modlitební skupinky, takové ty sorky, ta skupinka osobního růstu, jo? Ty 3-4 lidi, kteří se domluví jednou za týden po telefonu, v tom konferenčním hodu, nebo se setkají, což je lepší, jo? Přečtou si biblický text krátký a pak se spolu modlí, sdílí za co. Tak to můžeme využít, modlit se tam za přátele v tom našem okolí. Můžeme se zapojit do těch skupin online, co máme. Rád budu, když se podaří vytvořit tu modlící se skupinku toho mladšího KDčka, kteří se v té době, kdy máme modlitevní, tak oni mají největší práci s dětmi, s malými, že? Tak abychom s nimi mohli mít třeba modlitevní v 9 večer. Můžeme pozvat lidi domů ke čtení Bible, na bohoslužbu. Máme dva muže, kteří jsou ochotní chodit do vězení, sloužit tam. Rád bych vytvořil ještě maličký tým pro službu na Betelu. Ještě jednu velkou přednost máme tady ve sboru. Máme tady lidi, kteří jsou dlouhodobě vytrvalými služebníky a vždycky se na ně můžeme spolehnout, když se cokoliv ve sboru děje. Tak jak to využít? Nestrhat je tyhle ty lidi a rozšířit ten tým, to portfolio toho sboru pro ty ochotné lidi. V Orlové můžeme zatím využívat tu takovou, co chci říct, budku, boulu, kterou tam vlastně spravuje bratr Klíma, abychom jí v Orlové mohli něco zasévat. Je to na nás. Je to na nás, jak ty přednosti, které máme, jak je budeme využívat. Jak v té době vrcholicí války mezi dobrem a zlem. Zda se schováme doma, anebo půjdeme v rámci těchto a dalších možností sloužit. A ti, kteří už nemohou vyjít ven, děkuji, že je máme jako modlitelníky. Že se modlí za to, abychom mohli splnit poslání. Na závěr bych chtěl říct dvě podobenství. Jsou dva farmáři. Jeden farmář sklidí úžasnou úrodu a teď si říká, mám nejlepší úrodu z celého okolí. Mám nejkrásnější sýpky. Mám nejmodernější stroje. Nejlepší vybavení. Mám toho nejvíc. Jsem jednička. A pak je druhý farmář, kterému se také urodilo. A dobře. A tento nejlepší zrno zasel. Nedal ho do nejlepších sýpek, ale zasel, aby mohlo znovu sklidit. To druhé podobenství, v které oblasti řeknu tady odtud, máme dva uhlobarony. Jeden uhlobaron ze svého dolu udělá skanzen a ukáže, jak se kdysi žilo, co všecko bylo, jak se žilo tehdy, jak se krásně pracovalo, jaké to byly úspěchy, jaký to byl tehdy život. Když to ten druhý uhlobaron dělá všechno pro to, aby se dál těžilo. Kdo jsme my? Kdo jsem já?
Chci ještě přečíst pár veršů z 11. kapitoly Evangelia Matoušova. Co ode mě a od tebe čeká Pán Ježíš Kristus? Matoušovo evangelium, 11. kapitola od verše 27. Všechno je mi dáno od mého Otce a nikdo nezná Syna než Otec, ani Otec Otce nezná nikdo než Syn. A ten, komu by to Syn chtěl zjevit. Sem ke mně všichni, kdo se namáháte a jste obtížení břemeny. A já vám dám odpočinout. Vezměte na sebe mé jeho a učte se ode mě, neboť jsem tichý a pokorného srdce. A naleznete odpočinutí svým duším. Vždyť mé jeho netlačí a břemeno netíží. Pán Ježíš říká, drž dobrý směr, sem ke mně. To druhé, vezmi na sebe mého. A to je služba. Služba s ním. A to třetí, zůstaň přitom v pokoře a tichosti. Ve vděčnosti, že jsi zachráněný a můžeš spolupracovat. A to čtvrté, raduj se, že Kristovo jeho netlačí. Protože ho neneseš sám, ale nese ho Kristus a miliony a miliardy těch, kteří ho nesou s ním. Toužíte po pokoji ve válečném stavu? Toužíte po věčném pokoji? Pak v Pánu Ježíši Kristu pokoj vám ve všem, co budeme prožívat. Amen.